sto testovaním reaktivné výrobuna a řízenými degustacími v roce 1992 navázala na malovinství a v současnosti obhospodařuje 12 hektarů vín z tradičních polšovských tratí Jižky, Novosady a Nové Hory. Pánové, kdo z vás začne, předávejte desítku top víno Slovanska při 10. ročníku vinařských slavností v Polšovicích. Já pokračuji dál. Firma vlastně sklepila produkci vinařská a moderní výrobní studitování k místu uprostřed vlastních vinec na vinařské cyklostosce, součástí objektu Lidíková terasa, s posezením výhodem Zlomovac a Bílé Karpaty, spojením důkladné péče a důsledné péče o rozvoj umění vinaře a špičkové technologie vznikají moderní, příjemná, svěží vína určená především pro firmní klientelu. Dámy a pánové, 10. pořadí top víno Slovanského 2016 Duška Moravský, jakostní obrudové víno z dynastí řadu Jaroslav Spolšovic. Děkujeme. Devátý v pořadí je silánské, zelené, jakostní, odzitové víno z dynastí víno Hruška SRO Blatnička. Ocenění převezme paní Ivana Hapalová, zástupce společnosti víno Hruška. Už bych vám můžete jí zatleskat, kdo se vystýkte. Společně s Bílou Hruška založili v roce 2007 jako rodinnou firmu, sami o sobě píší. Již moji prarodiče vlastnili vinice a právě díky nim si můžeme osudně na roční rodině předávat své zkušenosti a rady oblasti pěstování vinic a výroby vína. Cílem naší společnosti je zvolené obci Bratnička, kde využíváme místního teritoria výroby kvalitních a obrudových charakteristických vín z této oblasti. Tajemství našeho úspěchu je jednoznačně kvalitní i poskytované služby a prostředí, o které naše produkty nabízíme. Máme harmonii a způsobné víny jako dárku. Dárek, který je kvalitního víny, doplněné a delikatesy z produkce chráněné dílny. U nás v Dárničce na Lidíkové terase nás je to zvané degustaci, druhé skleničce je vinařství víno Hruška. No, dneska na to nechajte daleko, protože já jsem na lidi dál a pozvu vás, protože jste získali také osmé pořadí, což je víno Hyperál, organik, pozdní sběr, zvěrství víno Hruška SRO, Blatnička. Opět si převezme paní Ivana Hapalová, vlastnice společnosti víno Hruška. No, vy jste chtěli vědět, co věří předělení na tuto krásný poštěř vzorem toho díla Slovácka na Staničku, to díla Slovácka, kterou jste i vy ostatně nadrželi a nosíte jí takovou vysokou zástavu, klej, certifikát a pochopitelně i medaile, které mohou potom Slovácky Museli byste mi dodat víno. Sedmé pořadí. Chardonnay v roce Blatnice, vína originální certifikace z vinařství Bílé Karpaty SRO, Blatnice pod svatým Antonínkem s počtem 85,75. Ocenění samozřejmě pan Jiří Matuští a jeho vinařství. Pane Matuští, když nám míří volným krokem,
tak já přečtu alespoň něco o vinařství. Bílá Karpaty vinařství, ve Šebovici se nachází na kraji Vratnice pod svatým Ondřejovkem, ve srdce ležící je útoky Bílých Karpat, která je světovským slováckým ministra podobnosti. Odbudou také vědostá byla hlavně českou nejdůležitější faktorem hořickým charakterem vínu. Charakter vínu z Vratnice a jednotlivé kluby, které jsou lidé Bílých Karpat, vápencové a teplé větry, takzvané féry hodoucí z Bílých Karpat. Protože kombinace těchto faktorů v rámci České republiky je jediná a pomáhá tvořit kulatá sytá důle, rozuměli jsme se název vinařský zvon Čadla. Tady to je vinařský zvon, ale to je vinařský zvon, ale to je vinařský zvon. Sice se střeštěným hlasilkami, ale bez řízená fermentace, aby jich odvýkaný vín používal lektora. A teď je přečtěme tu metodu, to já jsem studoval. Patronáš. Patronáš, co to je? Já vím u zahrádkářů, že funguje metoda, která má zbavit problém. A to už se říká patronáš. Když si to zahrádku vybratuje, teda máte patronáš. Ale co je to patronáš? Vytvořenosti a vývodcí, jako vývodcí, a je to vlastně výroba s výhledem. Takže jako výhledce se to míchá do dobu. Takže v podstatě to můžeme udělat, děkuji vás, v podstatě to můžeme udělat jako na té zahrádce, pokud chcete tak dělat na to náš, dojíte jim hodně počky, zanikejte jim a rozhodně pokud získáte 85, 75, získáte také sedmé v pořadí jako Chardonnay z Bílých Karpat společnosti Ručení obrození. Šesté místo v pořadí oceněné víno je Riesling Rizí, víno originální certifikace pana Jana Polehny z Vánice pod svatým Antoníkem s počtem bodů 85,75. Ocenění včera jste sám, pan Jan Polehna. Dobrý den, dejte si to ocenění, já něco přečtu o vašem vinařství. Víno Jan Polehna, mladé rodinné vinařství, má tradici už tři generace vinařů. Děda Antonín, otec František a syn Jan. S otce na syna přivádané prakticky nabité dovednosti jsou doplňovány teoretickými znalostmi. Enologa Jana Polehna, ale tyto dovednosti získal studie vinařství na Mendelově univerzitě. Produkujeme víno šetrně, jak se říká, a co s nejmenšími zásahy. Naším cílem je výroba menších šarží přívlastových vín, ve kterých je poznatelná autentičnost lokality, ale i inovativní moderní přístup do kvality a výroby vína. Vinařství zpracovává hrozně pocházející z vlastně 2 hektarů vín. Výsledky jsou velké marže, takže osobně vín. Riesling Rizí je plně zvaný se poslavně Antonínka. No, my se dostáváme na pohledu do top 5. Pátý v pořadí je víno Savignon, moravské zemské víno z vinařství pana Pavla Šouška z Polešovic, s počtem bodů 85,75. Dobrý den, čtvrté ocenění. Vinařský Pavlošovské malé rodinné vinařství se nachází ve vinařské oblasti Polešovice v Uherském Hradišti. Jak se to říkají, vina vyrábíme z kvalitních hrozků z vlastního vinohradu. Už se složitý moderních technologií se do vína snaží o celé den dosahovat a také se držet hesla, že víno se dá zejména ve vinohradu. Navíc se rodinného vinařství Šoustek najdete zejména přivlastňová vína z obrů Brudovské šedé, Brudovské vína, Kravín, Pálva, Hydarno, Šardonnay, Savignon, Muškát Moravský, Velkinské zelené, Miller, Turka, Rizmogrinský, Rizmogrinský, Aurelius, Kabernet, Kváli a Svatova Žinovská. V podstatě vesu skonáte a každopádně tam najdete páté víno v pořadí letošního top víno Slovácká Savignon, Moravské zemské víno a Šoustek Spolušovic. Vladimír Spolušovic s počtem 86 bodů.
To je super, když fotografie vás je takto zkontrolované, že v podstatě nevidíte ani toho vnáře, tak až to můžete v prvnou chytnout, je to v pohodě. Že jsem to já, tak záhry, prosím to. Třetí místo, to bude do Slovácka. Šardoné moravské ženské víno z vinařství Pavla Šoufka z Kolešovic s počtem 86,25. Já vím, že to je krůvla, ale je to celé. To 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 je Tak ještě velký úsměv za třetí místo. A já bych poprosil o dvojko řeš. A vás potom do předu. Příští rok. Ne, ne. Ještě jeden. Při tom posledním to udělám. Druhé pořadí. Oceněné víno, top víno Slovácka, je víno Rulanské šedé, pozdní sběr z vinařství Tomářčíka z Hladnice, pozvaný Androvinkem s počtem 86,25 bodů. Přichází zástupce vinařství, asi to tady nebude pan Antonín Sýcha, jako to mám postačeno. A jim cítová, překážu. Dobrý den, já vám to dám k poskodu. Vinařský cítá rodinná firma zrovna v roce 1971, kde slovaný rozvoj je přísně regulováno. Vyrábí jako si odbudová vina a vinařský vlastka nejvyšší kvality. Vinařský je výrobce vinařský vlastní rovář. Na které vlastní ochranou známku. Ve vinařský cíká můžete ochutnat víno v pravé slovácké důdě, posazení na objednávku, řízená degustace, možností účastnění, firmní akce, přátelská posazení. Vyníční kromě ruce, hlavnice podstatné okolinka se vyskládají na jižních a jejich západních svazích posledního výběžku, víjí, Karpat, Itálie, Jinohadné, Svěrský, obratnické půdě, mikroklimatu, uchování vylepší, vinařský tradic. Jak také ne, druhé pořadí rozjedné víno, Rulanské šedé, pozdní sběr, vinařský Tomáš, Cícha, Hladnice, podstatný okolinka. Gratulujeme. Ale já to poslou tu největší kus. No a pro největší kuši jistě tušíte, že přijde první víno nejlépe hodnocené s nejvyšším počtem bodů, a to s počtem bodů 88,25 se na prvním místě umístilo víno Chardonnay, moravské zemské víno z vinařství Vaňura Olešovice. Tady. Děkuji. Takzvaný hat-trick.
vidím, že jste opravdu nejlepší. Všechno jste to nevěděl. Postoj, prosím, děkuji. A já bych poprosil ještě o společnou fotografii vás všech, když se hledu na prostřed odstupy trošičku zorganizujeme. Občení dovolte přivítat mezi námi dobře známé Trnulice a Floriánky z Polešovic, které si pro vás připravili reprízu svého pásma Čarování svatojánské. Jak mě říkala Dobrodová Kristová, která je taková tisková mluvčí obou dvou sborů, tak mě říkala, že 18. června tady byla předpremiéra, či týden před svatým Jánem, si tady ty mladé babi přičarovávali ženichy a mládence, takže kdybyste měli prej někdo zájem,